3, 2, 1. První mapa Aerowalk, souboj Needy versus Blackfire a první souboj hned u Mega Health, který dokázal zvítězit Blackfire minimálně tím, že tento item sebral svému soupeři a Needy tak hned od začátku. Bude trošku pozadu, ale samozřejmě mu tam může pomoct to, že bude kontrolovat momentálně červené brnění, když tam se snaží teď Blackfire zautočit, díky dvou dvacítkám tam přežil, ale bohužel napál si tu raketu pod sebe. Takže jsme neviděli zatím první frak, ale je to minus 1-0. Oba dva hráči mají teď ale celkem stejný stack, takže může to být jakákoliv hra. Needy tam teď trošku protancoval ten rail a teď tam Blackfire nepříjemně dokázal zachytit a už vede o 2 killy. Blackfire se teď snaží též tím shaftem stáhnout a pouze 8 hitpointů tam zbylo Needymu, to je pro Blackfire určitě velmi smutné, ale snaží se potichu tam jít se svojí brokovnicí a skvěle si připsal první frak. To byla opravdu pěkná práce a je vidět, že v Quake Life je potřeba také být potichu, nebýt viděn, protože Blackfire si byl určitě dobře vědom toho, že udělal tam obrovské množství damage svému soupeři a poté tam tak skvěle dokázal využít svoji práci s brokovnicí. Někdo by třeba zkusil rail, ale to bych byl asi jenom já, ale brokovnice byla opravdu ta nejlepší volba a teď už Needy tam žene opět Blackfire a ten se nestačil divit, kolik mu ten Lightning Gun ubral během několika vteřin, takže zatím je to 3-0, i když už jsme viděli 4 fragy, Blackfire se na začátku usmrtil sám raketou, což pro ně je docela nepříjemné. Needy tam teď souvol mířil nahoru a mezi tím mu tam před nosem prolétl rail od Blackfire, který teď ovšem musí utéct, protože tam na červeném brnění to pro něj nevypadá vůbec dobře a Needy dokázal ho tam zlikvidovat svým Lightning Gunem, jako kosou tam podsekl svého soupeře a teď se tam podařilo Blackfireovi ale pěkně zatancovat na Lightning Gunu od Needyho a poslat mu tam smrtící pozdrav, takže je to 4-1, je vidět, že Blackfire určitě bude chtít předvést své schopnosti a nebude chtít být ve stínu svého kolegy a teď tam dokázal to, co jsem právě říkal, zúročit svým railem, no a 4-2 a Needy určitě to nebude mít jednoduché a já se těším na to, jak to bude dál vypadat. Blackfire kontroluje červené brnění, Needy se tam ovšem pustil do něj s raketou a Blackfire se bude snažit vybojovat si pozici na meze, která ovšem se spawnuje během několika vteřin, ale podařilo se mu tam teď skvěle Needyho ulovit právě před Megou, kterou mu tady ovšem ale Needy těsně po spawnu vzal, což je hodně nepříjemné pro Blackfire, který už zdá se, že by chtěl vyrovnat, teď ovšem Needy tam předvedl krásnou práci a další rail v podání tohoto hráče, oba dva soupeři si to asi nebudou chtít darovat, i když jsou to klanoví kolegové, takže se určitě hodně znají, tak ale chcou předvést to nejlepší a my jsme svědky opravdu velice dramatického duelu, tam teď ty granáty letaly nebezpečně blízko Needyho, ale Needy nakonec dokázal po teleportu svého soupeře zlikvidovat, ale teď už má hodně málo a Blackfire díky tomu získal Megu a bude se snažit dále budovat svůj stack a snažit se někde přepadnout Needyho, protože se mu to už několikrát podařilo. Needy je ovšem ale natolik zkušený hráč, že určitě nebude si chtít nechat utéct mezi prsty. Je vidět, že na Aerowalku jsou ty raily opravdu hodně důležité. Sviští nám vzduchem jeden za druhým. Teď už možná by to měl Blackfire změnit na shaft a trošku zaváhal a toho stálo život. Mezitím Needy bez problému kontroluje červené brnění. Blackfire ho tam čekal za sloupem, ale dostal tam tvrdou damage a Needy opět Lightning Gunem dokazuje své kvality a teď trošku možná škoda pro Blackfire, že se tam nechává hnát jako divá zvěř, možná by mu víc vyhovoval nějaký pomalejší styl, ale teď tam byla skvělá raketa v podání Blackfire, která tam hodně dokázala podsuchat vlasy Needymu, ale Blackfire na tom nevypadá též příliš dobře, ale stále tam Needy, kterého může Blackfire zlikvidovat jednou jedinou ranou railem a právě to, co se stalo teď na středu, znamenalo další změnu skóre 9-4 a teď krásná další práce v podání Blackfire, který dokázal těsně předtím, než sebral Megu, zlikvidovat Needyho po páté a teď chytá další druhou mízu, tak uvidíme, zdali to dokáže dotáhnout do konce, anebo zdali odejde s prázdnou, jako při tom prvním pokusu, kdy ho tam pak Needy několikrát nepříjemně
střílel, ale teď to vypadá dobře, protože u žlutého brnění Blackfire získali šestý frak a snaží se budovat svoji pozici u Maggie, která by mu určitě přišla vhod. Mezitím Nidy bez problémů bere červené brnění. Teď je tam souboj šaftu, ten může být hodně důležitý, Blackfire do toho jde naplno, protože tam měl tu Megu a Needy nakonec byl ten hráč, který se musel stáhnout a teď musí utíkat. Blackfire mezi tím se tam snaží vystřelit nějaký skvělý rail, ale teď spíš rail ublížil tomuto hráči, no a Needy si musí dát pozor, opět tam bude souboj o Red Armor, který si teď Needy usnadil tím, že tam dokázal zlikvidovat Blackfire a teď skvěle odhadl jeho pohyb a Lightning Gun byl opravdu neomylný. 11-6, sledujete stream Hitpoint TV, u mikrofonu Ondřej Smugbáča a první kolo druhého turnaje Asus Národní Quake League v souboj dvou hráčů Necrozis Blackfire versus Needy, který je na aerovolku, myslím si, že je celkem atraktivní, 5-54, 5-55 a my sledujeme opět Needyho, jak se dostává do většího vedení, i když teď to dokázal Blackfire ještě zachytit a uvidíme, zdali na poslední chvíli se tam ještě vyhecuje k nějakému mohutnějšímu dotahování, ale bohužel ta poslední raketa tam Blackfireovi příliš nevyšla, každopádně tato raketa, kterou jsme viděli před několika okamžiky, už mu pomohla, ale Needy si tam teď přišel pro odvetu, několika raketami tam dokázal stáhnout z tak svého soupeře a teď je na tom Needy hodně špatně, má 3 hitpointy, tak uvidíme, co tam vymyslí se svým railem, ale nakonec tam dostatečně dopředu stihl Blackfire odhadnout, co se bude dít, ale teď pod ním tam opět trošku přidal pod kotel jeho soupeř. 12-8, 4 fragy na mapě Aerovolk určitě nejsou nic nemožného. Zde se skore může měnit opravdu každou vteřinu, tak uvidíme. Blackfire zatím bojuje ve velice slušném zápase proti Needymu o postup do druhého kola Asus NQL. Z prvního turnaje si odnesl pouze 10 bodů, protože podlehl taky svému klanovému kolegovi z Necrorazers Forstenovi. Teď se tam snaží vybudovat si svoji pozici na meze, ale Needy tam byl dostatečně dopředu na to, aby svými raketami zamezil Blackfireovi jakoukoliv možnost dostat se na tento předmět, ale je vidět, že Blackfire též má nervy z ocely a svůj Lightning Gun tam dokázal natolik dobře namířit, že je to stále o 4 fragy. 7:30. A Needy teď dokázal to skóre zvýšit na 14:9. Za 5 vteřin se nám bude spawnovat červené brnění, stejně tak je velice blízko i Mega. Tu ovšem si tam teď dokáže. Tak to byla skvělá práce, co tam předvedl Needy. Svým railem tam zneškodnil opravdu jenom mihnuvšího soupeře a 15:9 dává jasně najevo, že Needy na této mapě už asi bude si chtít pohlídat to vedení, ale to byla opravdu skvělá střela a výborný reflex podání Needyho. Rakety od Backfirea tam létají teď pod červené brnění na schody u Megy. Červené brnění se nám ovšem spawnuje až teď, tak uvidíme, jestli po tom, co ho Blackfire vezme, tak pokusí se zautočit na Megu, to by mu určitě mohlo hodně pomoct, ale Needy tam byl včas, takže teď ten souboj Lightning Gunu asi nevyhraje Blackfire, protože tam ještě dostal za uši Lightning, omlouvám se, Railgunem, takže 16:9. Posledních ani ne 90 vteřin na první mapě Aerovolk. A Needy zatím plní roli favorita a teď ty jeho raily jsou opravdu fantastické, když se podíváme, tak 37% v podání tohoto hráče, který teď opět odskakuje. Blackfire ale dvakrát už to vypadalo, že dokáže srovnat krok se svým soupeřem a jsem velice zvědav na mapu číslo 2. Teď už se asi pouze dohrává, i když ty raily tam stále nebezpečně svíští vzduchem a teď tam Blackfire předvádí pěkné kombo. Uvidíme, zdali dokáže na poslední chvíli si tam připsat ještě nějaký pěkný zásah railem, protože ten by už Needyho stál život. Ale bohužel teď to byly 2-3 střely, které nenašly svůj cíl a díky tomu tam Needy získal prostor. Bere nám žluté brnění a opět je tam souboj v té dlouhé uličce a nakonec Blackfire byl uhnán. Kdo si připíše poslední frag? 19:9. Needy versus Blackfire, mapa číslo 1 Aerovolk. Needy tam už zkouší
různé triky s granátometem, ale byl to 20. frag v podání tohoto hráče, který asi bude tím posledním, co jsme byli, co jsme mohli vidět na Aerovolku. JD píše, že je dřevěnej. 29, bylo vidět, že Blackfire opravdu držel krok sem tam a určitě jeho výkon nebyl zas až tak špatný, čekal se možná v podání Nýřího mnohem solovější jízdu,